Pekin, ulice boje proti revizionismu. A to jsou tedy ti protirevizionisté, které zachytila kamera z oken sovětského velvyslanectví. Už v minulém týdeníku jsme vám ukázali, jak si na tomtéž místě počínali v noci. Ani ve dne se spílání o revizionismu nemohlo obejít bez nápovědy slampačů. A dirigovaný povyk má obvykle také za cíl dirigované matení pojmu. Kam až takové matení pojmu sahá, slyšeli jsme na moskevském letišti po návratu členů rodin sovětských občanů, kteří pracují v Číně. Na letišti v Pekinu se na jejich autobusy vrhlo tisíce demonstrantů. Celé je pomalovali, polepili letáky. Oni vše jich izrysovali, zaklejili listovkami, fašistami nás nazývají. Nadávali jim fašistů. My tam probali. Časov 6 my seděli. Přijechali vše, se všech posolství. Je příznačné, že se ve spojitosti s těmito protisovětskými demonstracemi ozval hlas mluvčího západoněmecké neonacistické strany. Hlas, který prý za tu pravou chvíli pokládá teprve přímý konflikt mezi Sovětským svazem a Čínou. A taková přání se zřejmě nenarodila jenom v Evropě. Společné vyhlášení vydané na záver návštěvy Alexeja Kosygina vo Velkej Británii obsahuje veľa konštruktívnych prvkov, ktoré upevnia politické, hospodárske a kultúrne vzťahy medzi oboma krajinami. Sovětský ministr zahraničních věcí Andrej Gromyko jednal s naším ministrem zahraničních věcí Václavem Davidem, který navštívil Sovětský svaz na pozvání sovětské vlády. Vyměnili si názory na aktuální otázky evropské bezpečnosti a na vývoj situace v jihovýchodní Asii. Největší část rozhovorů věnovali otázkám prohloubení vzájemných vztahů Československa a Sovětského svazu. Na slávnostnom zhromaždení na Pražskom hrade k výročiu februárového víťazstva sa zúčastnili zástupcovia ľudových milícií z celej republiky. Súdruh Antonín Novotný pripomenul udalosti pred 19 rokmi i súčasnú situáciu v Európe a vo svete. V mnohých diskusných krúžkoch sa hovorilo o prvých skúsenostiach so zdokonalenou sústavou riadenia, o zodpovednosti hospodárskych vedúcich pracovníkov, o aktívnom podieli komunistov na výstavbe našej krajiny. Nevíte asi, jak se v Praze změní okolí věže staré Petrské vodárny na pravém břehu Vltavy. Přibližně do 5 let tam má stát nový mezinárodní hotel. Má to však jeden háček. V bezprostřední blízkosti věže zatím stojí v cestě projektu starý, nevzhledný dům. Vkročili jsme do jedné z místností v prvním poschodí a byli jsme překvapeni malířskou výzdobou salonku, pocházející z poloviny minulého století od známého autora Josefa Navrátila. Přepadly nás obavy, že to všechno tady vidíme naposled, protože barák se musí zbourat a hotovo. Nedočkavě jsme nahlédli do plánu inženýrů architektů Jana a Aleny Šrámkových a Jana Bočana a spadl nám kámen se srdce. Projektanti počítají se stavebním začleněním dvou starých místností do areálu hotelu. Představte si to asi tak, že z luxusní haly moderního hotelu vkročíte třeba právě sem. Takovým původním skvostem asi nebude moci potěšit návštěvníka žádný moderní hotel na světě. Metamorfózy v brněnské redutě. Choreografia zasloužila umělkyně Věra Vratová. Hudba Pavel Blatný.
tancují Jiřina Langová a Hana Bogušovská. Ale to jsou přece známé umělecké gymnastky sestry Machatové. Ano, jedna majsterka športu, druhá zasloužilá majsterka športu. Tak, kamaráde, teď se bude vstávat a do školy. Se vstáváním má Tolia individuální potíže, jako mnoho jiných moskevských školáků. Objektivně vzato měl by stačit budík. Jenomže budík neumí s Tolí stáhnout přikrývku. Budík neumí mnoho jiných věcí a nechal by člověka objektivně a klidně v rejži. To zase Kazan, to je kamarád. Ví například, kolik střevíců je třeba k normálnímu obutí a nikdy nepřinese 3 nebo 5. Neumí sice zavázat kaničky, nerozezná ani čítanku od chemie, ale to je, jak jistě uznáte, pouhý detail. V celku vzato je Kazan tak učenlivý, že by jednou možná mohl jít do školy místo Tolii. Problém je jenom v tom, jestli ho do budovy vpustí pan školník. Fotoaparáty? Napätie. Tu sa niečo deje. Vlastne iba sa bude diať. Bulharský obrázkový časopis usporiadal súťaž pre najpohotovejších fotoamatérov. Išlo o to zachytiť padajúcu futbalovú loptu na presne vyznačenej čiare uprostred dlhého plátna. Kto bol pomalejší alebo rýchlejší, skončil mimo súťaž. V Polsku se tenhle krásný sport pomalu, ale jistě stěhuje z Mazurských jezer na zamrzlou plochu poblíž Varšavy. Správná souhra plachet, směru větru a kormidla může vyhnat jízdu až k 70-kilometrové rychlosti. Síla větrného proudu je ovšem proměnlivá a tak se do vyšší rychlosti dostane jedna plachetnice dřív, jiná později. Kdo však jede riskantně, nedojede. Na medzinárodných pretekoch letu na lyžiach v Oberstdorfe zišla sa elita skokanou s cieľom prekonať vlaňajší rekord 146 metrov Björna Virkolu z Norska. Dva razy rekord počas pretekov padol. 147 a 148 metrov zdolali Greeny a Sjöberg. ročný norský obchodník s autami Lars Greeny nakoniec v súboji zvíťazil skokom 150 metrov a stal sa novým svetovým rekordmenom.